Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jaromír Boháček. Jaromír Boháček, říkám to správně? Tak je to správně. Jaromír Boháček je náš basketbalový reprezentant. Přesně tak. Vy jste se prý dostali po 27 letech na mistrovství světa. Je to trošku díl, je to 37 let. 37 přesně. Let, ještě díl. Je to tak, no. A prosím vás, prý jste měl takový zajímavý příběh. Vy jste hrál za ten klub, jak se to jmenuje, já neznám ty názvy. Asi myslíte Belgii Leven Bears? Ne, předtím ten studentský, nebo jak se jmenuje? USK Praha. USK Praha, pak se hrál v Belgii. Právě byla Belgie, potom jsem přestoupil do Prahy. Do Prahy, aha, Belgie, tak než v Prostějově nebo kde? Prostějov byl úplně první předtím. Prostějov, Belgie, pak do USK Prahy a Praha. Pak se šel do Nymburku. Teď je to Nymburk aktuálně. A tam jste se teďko přistál opravdu hvězdou. Ano. No, hrajete opravdu dobře. To mi neřekli zatím, ale... No, říkají to o vás. Já jsem se na to ptal, říkají teď, jo. A do toho ještě, vy už jste hrál někdy v reprezentaci předtím, že jo? No, hrál, tak paběrkoval. Paběrkoval, no. Ale teďko už jako to prej dobrý. Teďko se tam ocitám docela často na tom hřišti, no. A, jo. A díky Bohu. Prosím vás, když jedete někam na zápasy nebo něco, to spíte jako po dvou třeba, nebo tak? No, máme dvojice, jo. No. To může být dost hrozný, ne? Takový velký chlapi, to je pokoj plnej za chvíli. Je to tak, no. No tak vy máte tak. 2 metry, určitě ne. Něco málo pod, no, ale no. Většina kluků jsou 2metrových a... No, tak si to tak představím, když tam jsou 2 chlapy v nějakým normálním lidským pokoji, tak to může být, nemluvě o tom, jako hodně jíte asi, ne? Papáme rádi, papáme a spíme velmi rádi. Spíte velmi rádi, jo. Malinko i chrápete asi, ne? Někdy to i dost zní, ano. Jo, věřím. Už se hora to. No. Takže není to trošku nápor na hlavu? Tak je to nápor, hlavně když zapomenete špunty do uší. Jo, vy máte špunty všichni. No, aha. Tak všichni ne, ale můj spolubydlící ten opravdu zní jako hodně. Jo. Ale tak přítelkyně už mi teď pořídila nějakou novou lepší značku, takže teď už by to mělo být v pořádku. Jako špunty na spaní. No a vy hrajete v Nymburce a bydlíte v Nymburce, nebo kde bydlíte? V Poděbradech, ne? My všichni bydlíme v Poděbradech, jo. Je to tak, no, dojíždíme každý den do Nymburka. No a teď, když pojedete na mistrovství světa, no tak to budete mít speciální přípravu ještě nějakou, ne? No, to je pravda, ale to mistrovství světa až v létě. Já vím, no, ale tak je to. Začínáme někdy měsíc a půl tu týmovou přípravu. No ale po 37 letech. No. No tak je potřeba, abyste tam trošku hráli, ne? Jo, je to třeba, no. Tak tam bude důležité, jestli přijedou všichni. Jak si přijedou všichni? Přijedou všechny ty hvězdy, které máme. A... Jo, takhle, od soupeřů, nebo do vašeho. Naše, jo, naši, co hrajou venku a tak. Přesně tak, přesně tak. No proč by nepřijeli? No tak ať protože už kvůli nebo zranění, nebo kluby se na to dost často netváří. Ale já myslím, že to je takové lákadlo, hlavně pro nás, pro Čechy, že se tam setkáme všichni. A... No taky, že tam konečně budeme, že po tolika letech. No, je to tak. Je to tak. Vlastně my jsme jeden z těch posledních 2 zápasů, kdy jsme vyhráli tu kvalifikaci, tak jsme hráli doma v Pardubicích proti Rusku a bylo to takové jako hodně pikantní, přišlo vlastně 8,5 tisíc lidí. No, plná hala, že jo. Což jako je na basketbal něco neskutečného. A... No, když hrajete pořádně, tak lidi chodí. Jo, no. Všimli jsme si toho. Je s hokejem i s fotbalem. Ano, je to tak. Lidi chodí na to, co je baví, že by chodili všichni podporovat někoho jenom protože mu to nejde, to tak nelze čekat, no. Je to tak, no. Takže to se vám líbilo, plná hala, atmosféra, že jo? No, to musím říct, že to byla opravdu jedna z nejlepších, nebo určitě nejlepší atmosféra, co jsem na basketu zažil. No. A tak když prohrajete, co, tak je takový hnusný potom pocit, ne? To je hloupé, no, to potom člověk má ty telefony z domu a... Máte telefonáty z domu, no. Co volají? Nic pěkného, no. No co volají, jako vám z domova? No jasně. Jo, a co? No tak tam se to mělo udělat jinak, tam se jo, oni vám říkají, jak jste měl hrát, jo? Radí se hodně, no. A třeba maminka vám volá, jak jste měl hrát, jo? Maminka má, no, často. Ježiš. Jakože... To máte smůlu teda? Ale tak vy jste teď spokojený, v Nymburku hrajete dobře, takže to moc nehrozí, co? Nymburk, jo, to je skvělý, no. Tak jestli letos vyhrajeme titul, tak bude to super, no. No ne, ale že byste mohl jít ještě někam jinam. Tak to je takový další sen, no. Spravit trošku ten... tu belgickou eskapádu. A proč to v Belgii nešlo?
No tak může za to trenér, kdo jiný, že jo? Jo, byl tam blbec nějaký. No, tak hrozný. Jo. A jak se tam dostal blbeček? Jo, to já nevím, on už tam byl, když jsem tam přišel. Jo, tak a nikdo vám neřekl, že on je tam trenér blbec? No, po telefonu zněl jako super, no. Jo. A on vás nestavil moc jako? No ne, zase jako není to úplně takhle, ano. Já jsem byl ještě jako dost mladý a znal jsem ten basket jenom v Česku tenkrát, to byla taková ta... No a jaký je jiný v Belgii než v Česku? No, to byste se divil. Jo, v čem? Ten evropský basket celkově je takový jako trošku jiný, ještě jo. Trošku jinde. Jak to? V čem? Všechno no balón a jedeme, ne? Ale tak jako všechno tak jako rychleji dvakrát. Jo. No. Je třeba si na to zvykat, no, chvíli. A řekl jste to v Nymburku? No, já jsem v Nymburce už předstíral, že jsem na to zvyklý už. No ne, řekněte jim to, ale. Dobrý, ale tak dvakrát rychlejš. No. Vy jste pak nekoukali na mistrovství světa, kde všichni jsou. A vy tam, Jardo, budu házet, hopla. Ten Nymburk má takové štěstí, my hrajeme s Nymburkem vlastně Ligu mistrů, což je taková obdoba Ligy mistrů ve fotbale samozřejmě. Takže tam potkáte ty jiný. Tam občas potkáme s někým z Evropy. No ale abyste pak neříkali, oni jsou strašně rychlí, to se nedá rád, že? To je takový ten oblíbený český argument, pak to není možný, oni jsou šíleně rychlí. No. Tam jsou 2 metry považovaný za takovou základní míru, ne? To je takový průměr, no. No je, jakože samozřejmě jsou výjimky hrozné, potom jsou kluci 180 centimetrů, ale a to je jako blbé, no. To potom si připadáte, jak kdyby on jezdil na motorce vedle vás třeba. Jo, to vypadá, že vy hrajete a on, že vytírá podlahu. Ale extrémně rychle. Ale extrémně, jo, ono je to již pro vás protivný, že jo? No, jasně, no. Protože vy, než se vohnete, tak on odjede. Se strašně těžko chytá, no. A kolik jsou takový ty nejdelší hráči, nejvyšší? Tak já myslím, že třeba my v reprezentaci máme... Ne, my vůbec, ve světě. Teďko asi v NBA bude Boban Marjanovič, Srb, který bude mít hodně přes 2,20, si myslím. Přes 2,20, jo. No. A to já už bych řekl, že by měl být diskvalifikovaný. A nebo ať si hraje soutěž o Brugu někde, jako... No ne, tak jako co to je... Vyhrál za... sám asi, no. No a co to je, že někdo má 2,20 a budeme se tvářit, jako že to je normální hráč? No, no jako on třeba, když jako zasmečuje, no. Tak se chytí za tu obruč a je nohama na zemi. To je prasárna. No, ne? Je, no. Aby ho sejmul hned, hele. Jo, on přijde k tomu, jak to tam dává, no. A já tam budu jako kretén. Sejmul, on má k tomu aj 130 kilo, tak jako... No takhle. No tak naopak, čau. No. Kamarádi. No ale je to něčím neregulérní, ne? Jako... No tak on má zase jako, že... Jako v boxu jsou váhy, tak tady by měly být vejšky. Basketbal do 180, basketbal 180 až 200 a obři. Obři, no. No. Tak on má výhodu v tom, že je samozřejmě dlouhý, ale zase není koordinačně tak jako schopný a... No a... ještě, aby byl koordinačně schopný, a když no. Má 2,20 m, ale... Ten, když se chce poškrábat, tak se na to chystá celou noc. Oni jako čím je člověk vyšší, tím většinou bývá pomalejší, no tak ono taky, než mu tam ta krev doteče, že jo, teďko z mozku je to všude daleko, na pokynoze a ta pak udělá krok a čeká, co přijde, no tak ono není divu. Já nevím, já jsem s těma klukama každý den, jako, takže. Jo, a vy máte 197 nebo kolik? Tak nějak, no, jo. Já jako píšu vždycky víc, protože tě, to se tak... Tam se radši uvádí, no. A vy jste tam teda vlastně zastřízlíka takovýho. Tak... Takový jako... Jako střední postavy. Malý podsaditý kluk, no, jsem tam. Nemě to přijde divný. Já myslím, že by to mělo být jako v boxu. Vejšky, tam jsou váhy, tady by měly být vejšky. A tam je právě ale dost jako zajímavý ten kontrast, že na tom hřišti se sejde fakt jako kluk 180, 220. Teďko jeden musí bránit druhé. Ale když je 180, tak to tam je úplně jako pindě. No, no. To potřebuje tu motorku. No, tak to musí být výborný technik, jako aby se to... Jasně, jasně. Jo. No a stejně, když na něj potom ho kopne tenhle velký nebo něco. No ten má hlavu u jeho kolena někde, ne? No. Ten o něm neví, že když běží ten velký.
Ten se stěhuje a tenhle tam s technikou, ale... Bývá to občas nebezpečné, no. No ne, nebezpečné, když ho zabije, jak si toho nevšimnete ani během zápasu. Jako je to takový, mně to přijde divný, no ale tak já to neovlivním. No tak budeme to muset asi vydržet zatím takhle, že jo. Nějak to zvládnem. No tak my budeme doufat a přejeme vám hodně štěstí. Jaromír Bohačik. Bohačik. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně.